Bude auto, vole, bude auto, tak zapru. Bude auto, tak jedem tam. No, jedeme tam. Počkej, tam to zkusíme otočit. Dobrý? Zkusíme otočit. Jeď, vole. Oni, vole. Oni jsou rukou. A jak to viděl? Ty čeláko! Dej, vole! Ty čeláko, vole! Ty moc velkej, vole! Počkej, vole! Počkej! Počkej, vole, nemůžem, vole! Ty vole, sedni si dál, vole! Ty vole, sedni přes celý, vole! Ty vole, se. Počkej, já budu řídit. Ty vole, já budu řídit. Počkej, vole. Jeď, jedem. Počkej, vole. Posráme, vole. Posráme. Paka na kolo. Dělej, vole. Já ty vidíka právě nebudu. Dělej. Nebudu. Dělej. Vole, ty vole. Koukej. Co prdele. Ne, vole. Ty vole, kdo bude teda řídit? Já budu řídit. Tak jo, já to budu řídit. Věřte mě to. Počkej, vole. Já mám kraj, vole. Jsem si to, vole. Já na to neumím jezdit, vole. Budeš tady, vole. Káš, vole. Ty dekle, vole, já nedošel na řídit. No, dobrý. No, kde to brzdí? Kde pravá káva? Brzdit, vole. Ty vole, jedem. Brzdit, vole. Ty vole. Nezatáčej mě. Dám to já se bojím. Ty mě zatáčíš, vole. Ty vole. Tady byl. Ní za kolo, vole.